Pane profesore, vy jste se stal patronem pátečního utkání Slávie s Příbramí. Jak jste se vlastně k fandění Slávie dostal? To byla u nás dlouholetá tradice. Už před druhou světovou válkou můj dědeček, který žil v Zásmukách, což je malé městečko na Kolínsku, tak tam byl Švec pan Podroužek, který šil kopačky Slávie, takže jsme všichni v rodině fandili Slávii. A navíc Slávie byla vždycky klub středoškoláků, vysokoškoláků, inteligence, takže i z toho důvodu, tedy je to další důvod, proč fandím Slávii a proč jsem člen Slávie. Vy jste zároveň členem fanklubu Slávie, jak dlouho už? No nějaký rok to je, to bych se musel podat do legitimace, pár let jsem, ale já jsem členem Slávie, myslím od roku 68, já jsem hrál za Slávii pozemní hokej dlouhá léta, až když jsem toho kvůli medicíně musel nechat, pak jsem jenom funkcionařil a stal se členem fanklubu. Vy jste zároveň znám jako propagátor aktivního sportu, jak jste na tom aktivně s fotbalem? Tak fotbal jsme hrávali tady v nemocnici, v IKEMu jsme měli dokonce, sehrávala se takzvaná odborářská liga. My jsme jako nemocnice jsme stále postupovali, až jsme se dostali do pražského přeboru, kde hráli taková mužstva jako pražští taxikáři, což byli všechno bývalí ligoví fotbalisté a tam jsme vždycky potom už dostali takovou nakládačku, že jsme se rozpadli jako oddíl. Ale léta jsem fotbal hrál, teď už bych si netroufal, protože přece jenom ty staré kosti se lehce zlámou a všechno víc bolí. Fotbal a konec konců každý kolektivní sport nebo každý sport přináší řadu emocí nejen pro hráče, ale i pro fanoušky. Měli by se podle vás lidi u fotbalu nebo u sportu rozčilovat, nebo to škodí? Tak zdravé vyplavení adrenalínu je určitě prospěšné, ale s čím já opravdu hluboce nesouhlasím, je chování určité části publika, házení předmětů, házení světlic. Víte, to si myslím, že by Slávie měla být klub, která by to nedělala. Nech to dělají jiné kluby s horší pověstí, ale Slávie to není hodné a držme si tu Slávii jako takový nějaký klenot. Když jsme byli v uplynulých, za uplynulého režimu Slávie byla vysloveně pronásledovaný klub, měli bychom dokázat, že jsme něco víc. Mně se to opravdu nelíbí. Samozřejmě, že zdravé fandění k tomu patří, ale to, co jsme byli svědky třeba teď při posledním derby, to jímá mě smutek. A vy osobně jako fanoušek dokážete se u fotbalu rozčílit a zanadávat si, nebo hru sledujete v klidu? No tak samozřejmě, že jako sportovec bez emocí se nedá dívat na žádný sport, takže se rozčílím, ale nenadávám rozhodčímu, pokud není očividně vidět, že je podplacený, čemuž nevěřím, tak nesvádím to na rozhodčího, protože sám jsem párkrát pískal ten zmíněný pozemní hokej a vím, jak je to obtížné, když se musíte ve zlomku vteřiny rozhodnout, jak zapískat. Takže rozčiluji se tak zdravě. Jak často se dostanete ke sledování fotbalové Slávie a dostanete se někdy třeba i do Edenu na stadion? Tak na Slávii sleduji pokaždé, když mi to pracovní příležitosti dovolí. Na stadion se dostanu velice zřídka, protože proti lednímu hokeji fotbal pro mě má jednu nevýhodu, že je vždycky o víkendu. A já víkendy trávím na chatě po rodičích tady na Jevansku, protože jsem vyznavačem tedy aktivního odpočinku, takže běhám po lese, jezdím velorexem a bavím se s vnoučaty, takže na stadion se dostanu opravdu málo kdy, ale v televizi sleduji Slávii pokaždé. Slávie letos slaví své 120. výročí, co byste jí k těm 120. narozeninám popřál? No, já bych popřál, aby kolem Slávie se pohybovali sami prýma lidi, aby tam byli sportovci, kteří tam hrají, protože jsou prostě slávisti a ne protože dostanou zaplaceno, což je asi utopie v dnešní době. Ale Slávii bych to přál, no a přál bych, aby jsme zase byli mistři.